Так, ребята, выезжаем на автобусе из Праги в Братиславу. Автобус битком набит ребятами из Венгрии, едут в Будапешт. Вид автобуса такой, очень красивый. Можно кататься очень долго. Köszönöm. Kicsi kislány, kicsi szex. Так, сейчас 15:08, 3 часа на территории Чехии будет действовать Wi-Fi, а на территории Словакии уже не будет действовать Wi-Fi. Такой вид открывается на Прагу днем. Встретил здесь очень много русских. Dobrý den, vítám vás ve žlutém autobuse Student Agency. Možná někteří už znáte, že nám běžně běží spoty. Teďka nám bohužel nefunguje, takže mě budete muset poslouchat, jestli náš servis ještě neznáte. Takže pokud s námi jedete do Brna, měli bychom tam být 17 hodin a 30 minut. Pokud nám s vámi dále pokračujete do Bratislavy, Mlýnské Nivy, tak bychom měli být 19:45 a v Budapešti potom ve 22:45. Nevím, jestli jsem se ještě představila, tak ještě jednou moje jméno je Eliška, spolu s řidičem Milanem vás dneska povezeme a budeme se o vás starat. Seznámím vás tedy se servisem, před vámi jsou dotykové obrazovky, ty můžete využít ke sledování filmů, hraní her nebo k poslechu hudby. Za chvilku vám nabídnu sluchátka, která si u nás můžete zdarma zapůjčit, případně můžete využít i vlastní sluchátka. Potom projdu Ličkou ještě jednou, nabídnu vám něco ke čtení. Z novin máme konkrétně Mladou frontu, Blesk, Hospodářky, nebo pak máme i nějaké časopisy. S tou konkrétní nabídkou se na mě prosím obraťte přímo osobně. Až budeme na dálnici, tak vám ráda nabídnu horké drinky, které máme také zdarma, jako kávu, kapučino, čaj nebo čokoládu. Kdybyste si u nás chtěli něco zakoupit ze studených nápojů nebo drobného občerstvení, tak celou tu nabídku najdete v sítce před vámi v malé knížce, která se jmenuje Průvodce žlutým servisem, kde je i způsob, jak můžete ohodnotit naši cestu. A spolu s ním je tam také časopis Žlutý, který má zajímavé články, každý měsíc nám vychází jiný. Budete se chtít připojit k internetu, je to možné, síť se jmenuje Žlutý, nemá žádné heslo, ale funguje pouze na území České republiky, potom už nebude fungovat. Jen vás chci poprosit, budete-li používat zásuvky, které jsou pod okny, abyste s nimi jednali opatrně, protože jsou velmi křehké. A také máte nad hlavou průduchy, ty prosím nechte otevřené, slouží nám k cirkulaci vzduchu. Kdyby vás napadly nějaké otázky ohledně cesty nebo servisu, tak já budu průběžně procházet uličkou, budu si od vás sbírat odpadky i kelímky od nápojů, takže se na mě můžete kdykoliv obrátit, když budu kolem vás. Ode mě je to pro tuto chvíli vše, přeji vám spolu s řidičem krásnou cestu. Dear passengers, I would like to welcome you to the Yellow Bus Student Agency. My name is Eliška, I'm with the driver Milan. We go to Brno, Bratislava and Budapest. We should be in Brno at 17:30, in Bratislava at 19:45 and in Budapest at 22:45. If you don't know our service of the buses, in front of you are touchscreens which you can use for watching films, playing games or listen to music. In a while I will offer you headphones which you can borrow free of charge. Or of course you can use our unheadphones as well.